Die EU ist eine Friedensgemeinschaft, wie es sie in der Geschichte unseres Kontinents noch nie gab, sagte Edmund Stoiber. Evropská unie je svobodným společenstvím, které v historii našeho kontinentu ještě nikdy nebylo, řekl Edmund Stoiber. 28 Mitgliedstaaten. Freiheit, Frieden, Sicherheit und Menschen wie du oder ich. 28 združených států. Svoboda, volnost, jistota a lidé, jako jsi ty a nebo já. Hallo, Nachbarn. Ahoj, sousede. Herzlich willkommen. Srdečně tě vítáme. Auf unserem kleinen Picknick. Na našem malinkém pikniku. Schau mal, podívej se. Atemberaubende Landschaft, bombastische Stimmung und sächsisch-bämische Delikatessen. Dechberoucí příroda, bombastická nálada a česko-saské delikatesy. Aber wo steckt die Burki von Nachtskaten Dresden e.V.? Ale kde vězí Burki ze spolku Nachtskaten Dresden e.V.? Ah, der rollt jetzt bestimmt durch das Dresdner Zentrum. A ten teďko určitě rouluje na kolečkových bruslích přes historické centrum Drážďan. Ich soll viele Grüße ausrichten. Mám vás moc, moc pozdravovat. Und ich muss auch langsam los, weil Nachtskaten Dresden ist nur eins von vielen, mit denen ich zusammenarbeite. A já také, abych pomalu šla, protože spolek Nachtskaten Dresden je jeden z hodně spolků, se kterými spolupracuji. Aber wo trifft sich Sachsen und Tschechien? Wo gibt es keine Sprachbarriere? Wo kannst du nach den touristischen Zielen suchen, die Sportaktivitäten und Events entdecken? Kde se setkává Česko a Sasko? Kde neexistuje jazyková bariéra? Kde můžeš hledat různé turistické cíle, sportovní aktivity a další akce? Auf diesem wunderschönen Kontinent. Tady na tom překrásném kontinentu. Tipe einfach ein. Zadej si www.on-de-kontinent.com. Ein Projekt, an dem du dich auch teilnehmen kannst. Projekt, kterého se můžeš zúčastnit i ty. Also bis bald, Nachbarn. Und wir sehen uns in Tschechien oder in Sachsen. Tak zatím ahoj, sousedé, a uvidíme se v Sasku anebo v Čechách.